vám teďka nasdílím obrazovku, kde uvidíte i ten kód, který máte použít. Tak, zadejte si menti.com a zadejte tam prosím kód 695311. 695311. A už nám tady svítí otázka, co konkrétně si vyzkoušíte ve své sborovně, ve své třídě v následujícím školním roce. Zkuste vypíchnout tu jednu věc, která vás v dnešním dni inspirovala nebo v průběhu projektu a ještě byste to chtěli dál třeba přenášet. Něco, co jste třeba i v té diskuzi teďka zmiňovali k ostatním kolegům. Takže pojďte prosím nasdílet vaše cíle pro následující školní rok. Já možná Ivu doplním, nemáme tady samozřejmě zástupce jenom ze škol, ale buď to třeba z jiných sfér vzdělávání, nebo i třeba zástupce z úplně jiných organizací. Zkuste si tu otázku třeba trošku přizpůsobit vašemu prostředí a zkuste nám říct, co vás třeba zaujalo natolik, že byste si to rádi vyzkoušeli ve vaší práci. Paráda, tak už se nám tady schází podněty, tak pojďte dál, ať to zaplníme, máme z toho pěknou nástěnku následujících aktivit v jihomoravských školách, třídách, zborovnách nebo organizacích, firmách. No, objevuje se nám tady hodně badatelská výuka, super. Inspirace k podnikání, trénovat podnikovost, stimulovat kritické myšlení. Aha, rozdělení žáků na spící růženky a superhrdiny. Krása. Zapojíme se do eCap 2. Tak, to máme radost. Doufám, že vás bude co nejvíce, aby jsme tu stovku dali. Aha, zapojit více učitelů v rámci školy, tak to by bylo skvělé, kdyby se vám podařilo. A může k tomu třeba pomoci právě navazující projekt eCap 2 s podnikavostí. Pak je tady ta znalost blockchainu. To bych se třeba i já ráda doplnila, protože často o tom mluví kamarádi, já vůbec nevím, o co jde, takže to si píšu i já. A Lipkovský podnikavý newsletter, to rozhodně doporučuji všem odebírat. Je tam řada tipů na akce pro studenty nebo pro školy, odkazy na inspirativní články. Mhm. Tak jo, tak já myslím, že tady je řada podnětů. Je vidět, že jste načerpali inspiraci do budoucí praxe a teď bychom se už mohli posunout dál. Ano, konference je v úplném závěru a my samozřejmě bychom rádi se dozvěděli, jak se vám konference líbila, co třeba pro vás bylo přínosné. Poprosíme vás o krátkou zpětnou vazbu, která opět proběhne pomocí Mentimetru. Já poprosím Ivu, aby mi to tady překlikla, jestli je to možné. Jenom tady se nám to, když momentík vydržíte. Nicméně můžete přemýšlet nad tím, co konkrétně pro vás bylo dnes nejpřínosnější. Když se podíváte na vaši obrazovku, tak můžete označovat, jaký přínos měl každý příspěvek nebo každý blok pro vás a označíte to na škále od 1 do 5. 1 znamená, že to bylo pro vás absolutně bez přínosu, 5, že by to bylo velmi přínosné. Tak já vás prosím, abyste označili vlastně 3 hlavní bloky a závěrečnou diskuzi ve skupinkách tady na té škále. Se nám to bude chvilku trvat, než ohodnotíte všechny ty 4 kategorie. A my tam teď vidíme jiný snímek. Ivo, jestli můžete prosím překliknout na tu škálu. Jedu na zpátek.
Ano, co konkrétně pro vás bylo nejpřínosnější? My jsme, pardon. Jo, pardon, tak zkusíme zpátky. Už jsme tam, děkujeme, Vojto. Je vidět, že jste podnikaví a ano. Poradili jste si v takto nečekané situaci. Tak děkujeme moc za hlasování, ještě chviličku vytržíme, protože výsledky ještě stále chodí. Pravodole máme označeno, kolik lidí hlasovalo, tak je to v tuto chvíli 14 účastníků, 17, tak ještě vteřinku tomu dáme. A kdo odhlasoval a zároveň sledoval naši obrazovku, tak možná tuší, že úplně závěrečnou otázkou bude, abyste nám napsali nějaké slovo nebo sousloví, co pro vás bylo nejpřínosnější. Tak možná si někteří z vás na tu otázku již dostali, můžete odpovídat anebo rozmýšlet odpověď, protože je to následující otázka. Tak, poslední otázka, co konkrétně pro vás dnes bylo nejpřínosnější, nabíhají nám tady vaše odpovědi. Růženky a hrdinové, to se mi taky moc líbilo. Objevuje se to tady víckrát. Superheroes, prototypci. Ráda. Nadšení. A? Ano, jsme taky nadšené, že jako ty. Děkujeme ještě těm, kteří stále odpovídají. Objevují se tady velmi podobné odpovědi, že vás zaujalo pojmenování Růženky a hrdinové. Doufáme taky, že jste načerpali inspiraci z dalších škol, ať už během bloku, kdy promluvilo 6 koordinátorů podnikavosti, nebo možná během té mini diskuze ve skupinkách. Zaujali vás taky projekt Prototypci, stejně tak jako projekt ICAP 2, do kterého se můžou zapojit všechny typy škol z Jihomoravského kraje. Přednáška Veroniky Šancové o kreativnosti vás zaujala, konkrétní informace ze škol. Já myslím, že celý program měl docela úspěch podle té nástěnky výstupu, takže jsme rádi, že se vám to líbilo, že to přineslo nové podněty a informace. A zároveň, pokud máte třeba nějaké další podněty, co bychom příště mohli do konference, která doufáme, že bude naživo, zařadit, tak budeme rádi, když nám to napíšete, ať už na Lipku nebo na Jihomoravské inovační centrum. A tím pádem asi v tuhle chvíli konferenci můžeme ukončit. My si moc vážíme toho, že jste dneska s námi to vaše odpoledne strávili. Pokud někdo z vás by potřeboval osvědčení, že jste na této konferenci byli, tak se prosím ozvěte naší kolegyni Evě Kazdové z Lipky, která by vám ho nasdílela na e-mailu. No a my snad doufáme, že podnikavost bude nacházet stále větší a větší podporu ve vzdělávání a že vy jako pedagogové nebo i třeba další superhrdinové budete spokojeni s podporou, kterou vám nabídneme v přicházejícím projektu. Tak jo, děkujeme všem, kteří se zúčastnili, ať v roli řečníků nebo v roli publika. Šli jste do toho všichni s energií, s odvahou vyzkoušet nové online nástroje a my z toho máme radost a těšíme se na viděnou na podzim v pokračování. Tak vás všechny moc zdravíme a přejeme vám příjemné dny.
Naschledanou. Naschledanou.